This is my favorite place because I can clear my mind here. When the fight is getting closer, I spend a lot of time in the nature. It makes me better about concentrate and my mental set, and my vision of the fight is more clear. I'm in the great shape. I have very good condition. I feel strong and I don't have injury. This is the most important for me. I always cutting 8-9 kilos to the fight. So the last 2 weeks I cut my calories, do a lot of running, sauna. That's helped me before the weigh-in. Always when I running in the mountain or in the forest, I use the nature. So I get an ice bath. It get me a lot of recovery for my body. Dobrý trénink, hodně zaměřen na techniku, tak forma oproti minule, já si myslím, že se změnila radikálně. Já jsem změnil přípravu, trénuju 2krát denně, dvoufázově, předtím jsem chodil do práce na plný úvazek na 8 hodin, takže se dalo trénovat jenom po práci. Teďkom se poprvé cítím jako profesionální sportovec a doufám, že to ukážu v ringu. Tady můžeme kecat, jak chceme, ale pak se to ukáže všechno na místě. Tomáš je pro nás velká neznámá. Já sám jsem zvědavý, jak s tou svojí muskulaturou bude vypadat v té 77. Ale zaměřujeme se s Andrejem především na to, aby prosadil svůj styl. Teďka můžu říct, že maká jako profík, našel si velmi kvalitního kondičního trenéra a snaží se prostě tomu MMA podřídit všechno. Určitě ideální je ukončit ten zápas hnedka nějakým pěkným KOčkem, ale není to, na co se soustředím. Minule jsem se na to soustředil a nevyšlo to, takže právě, jak jsem říkal, probíráme několik aspektů, co se může dít v tom boji a mám nachystaný pár věcí, na který bych ho měl ukončit a dělám pro to maximum. Další věc. Sme teraz basketbalová hala Starej Turej, kde nám skúšobne vlastne stavajú klietku, novú kruhovú klietku. Prečo sme vymenili klietku? Lebo zistili sme, že licenčné práva na zápasisko v tvare oktagónu má UFC a preto sme sa rozhodli vlastne vytvoriť zápasisko v kruhovom tvare, teda aby sme neporušovali tieto práva. Nikto nás nežaluje, ani nás nič k tomu nepoháňa, ale myslíme si, že to patrí k základnej slušnosti chovať sa korektne aj v tomto smere a preto vlastne budeme mať kruhové zápasisko. Takže oktagón, aj keď to máme v názve, odteraz bude odohrávať v kruhu. Už dávno sme to ohlásili, že vlastne budeme mať kruhovú klietku, ale strašne sa to naťahovalo. Myslím, že sme to ohlasovali niekedy v septembri, alebo ešte dávnejšie snáď. Stále sa to naťahovalo a dôvod bol ten, že jednak je to technologicky náročné, finančne a potom sme prišli na to, že aj preprava samotnej klietky je akože úplne iná dimenzia, ako keď sme vozili tú klietku, ktorú sme mali doteraz. Mňa strašne akože fascinujú takéto veci, že dneska je to kopa železa, ktorá je tu nejaké telocvičný Starej Turej rozložená. Ale keď si predstavíte, čo to všetko bude reprezentovať, čo táto klietka zažije, aký bude príbeh tejto klietky. Je to úžasný príbeh. Nie len kopy železa, ale niečoho, čo vlastne symbolizuje oktagón a MMA. Už jenom rychlost. Fízu už nenahoním, už je rychlost a dělání váhy. Už je to dlouhý, už jsem unavený, jsem bez sacharidů, bez cukru, mám hlad, chci zápasit, jsem nervózní, dlouho jsem neměl žádný drogy, tak víte, jak to je, no, tak člověk je takovej. Obecně kvalitní soupeř, šikovnej tvrdák, ale on není ani zemař, ani postojař.
něco mezi v tom postoji. Vidím strašné mezery na té zemi taky. Já nejsem žádný dokonalý, ale my jsme fakt na tom teďka pracovali. Ale jak bych kecal, tak radši předvedu v zápase, že věřím, že to předvedu a já si věřím prostě, já vím, že vyhraju. Právě mám trošku před tréninkem, tak jdeme s přítelkyní na procházku, trošku si vyčistit hlavu. Řekl jsem si, že všichni kluci z MMA na dohled vždycky ukazují své přítelkyně. Já jsem zatím neukázal, byla to taková paní Kolombová, takže asi jsem si zavřel vrátka u faninek, který mě teď přestanou psát, ale ve výsledku mě faninky moc nepsali, mě psali spíš borci. Kluci, ale 3%, jo, já vás chápu, 100 lidí 100 chutí, ale moje srdce patří tady tyhle ženě. Bys nekecal trošku. Už je tady Fight Week, takže už pracuje na plný obrátky, ale už nemakáme tak, aby jsme se zranili, dáváme si na to pozor. Naučil jsem se bavit tady tím sportem, tou přípravou a vším kolem toho, tou mediální pozorností a tak dále. Takže teď just enjoy the process. Zápas mám s Tomášem Bolem, je to zkušený zápasník, má víc zápasů jak já, vždycky chodil větší váhu, 84, 93, takže určitě bude silný zápasník. No, tak já ty Andreovy zápasy moc jako nezvládám, popravdě. Jako jsem z toho nervózní, bývám nervózní i předtím z něho, protože nálady, jak on je jako takovej flegmatik a v pohodě, tak před tím zápasem začíná být protivnej a připomíná mě jako každý měsíc. Kdyby radši třeba hrál šachy, tak bych byla asi spokojenější než tohle. Je to pravda. The most important thing before the fight now in this cycle for me is focus on the fight strategy, cut the weight and speed. In last fight I was injured, so I feel better, I feel strong and I am very confident now. Difference between training today and 1 month ago is that we train short period of time instead of the couple minutes time round. Robert's opponent has a Brazilian style, he's very flexible, but he has a lot of windows where we can go. I visualize my victory for sure. I think I finish Kite Brito. Dobre tempo, dobre. Bez zranění se to nikdy neobejde. To je prostě vždycky něco, a to jsou takový malý hlouposti, který prostě člověk, když je unavený, tak už si to potom i dává do hlavy, že to víc bolí. Jo, a přitom to není tak strašný, ale to přejde prostě. Já říkám, já jsem zápasil s prasklou čelistí, se zlomeným žebrem, s čím možným už. Jo, když jsem viděl hubu, když to nešlo vidět, tak jsem to nikde neříkal, ani trenérům většinou. Takže jsem byl ticho, protože jsem chtěl zápasit, protože já nemám rád, aby mi potom někdo řekl, že si někoho bojím. Jednou jsem teďka vlastně odvolal zápas, to bylo s Bolem, a to protože jsem měl opravdu těžký zánět jak v oku, tak vlastně v celém těle, co jsem si přivezl z Thajska, a to jsem skolaboval, musela mě odvést rychlá, museli mě řezat a jo, takže to už nešlo nějak jako, že abych udělal něco pro to, abych zápasil. Jo, a stejně říkal, že se bojím a tak, to já to nemám rád. Je tu klid, hlavně není tu moc lidí. To je hlavní, že tu není moc lidí, protože já moc lidí nemusím, když si lidi myslí, že já potřebuju pozornost právě, že ne, opak je pravdou. Já když mám čím méně lidí umě, tím líp, tím je mi prostě líp a tady je prostě klid. Legenda povstane.
Obávaný a ikonický český bojovník Petr Monster Kníže přichází do oktagonu naplnit svůj odkaz. Do oktagonu jdu vyhrát titul, to je jediné, co mi tady chybí. V hlavním zápase se mu tváří v tvář postaví italský barbar Andrea Fusi. Sono convinto di andare in Repubblica Ceca a dare spettacolo e di portare a casa una bella vittoria. Polsko-brazilská bitva o post příštího vyzývatele šampiona welterové váhy. Robert Bryček a Kajk Brito. Zpět do klece se vrací bohumínský bouřlivák Baba Jaga Mikulášek a proti němu norský viking Thomas Robertsen. V československém souboji, který jako jediný uvidíte exkluzivně zdarma na Facebooku a YouTube Octagon MMA, bude Roman Paulus čelit rozjetému Konrádovi. Chybět nebudou ani královna undergroundu Tereza Bledá, souboj se zkušenou Caroline Martins Moreirou. A navíc brněnské AK-47 Andrej Kalašník a slovenský tvrdák Tomáš Volo. Celý turnaj Octagon 23 1.5. živě na octagon.tv.